Tak děkuji, vážená paní místopředsedkyně, pane ministře, dámy a pánové, tak já jsem narychlo si musel trochu změnit poznámky, o čem tady budu hovořit v tomto tisku. Za prvé krátké shrnutí, tedy zopakuji, že já jsem to nazval milostivý podzim, že tady se jedná o odpuštění příslušenství v momentě, kdy ten dlužník zaplatí jistinu, ale už nejsou případy, které jsou vymáhány soukromým soudním exekutorem, ale takzvanými správními nebo daňovými exekucemi. To rozhodné období je pětiměsíční, což je změna oproti milostivému létu o 2 měsíce, to je dobře. A stejně tak je tam jako novinka, jsou tam ty splátky, umožnění těch splátek. My jsme naráželi na to, že v momentě, kdy ta jistina samotná byla vyšší, tak ten člověk se toho nemohl zbavit, protože ty peníze prostě v té chvíli neměl, tudíž se toho účastnit nemohl. Tak a k tomu už směřují a směřovaly i ty pozměňovací návrhy. Ten první se týkal toho, u tohoto tisku, bavíme se o tisku 377, aby těch splátek nebo toho splátkového kalendáře se mohl zúčastnit i ten, u něhož už ta daňová exekuce byla zahájena, což v tom původním návrhu nešlo. Takže to je jeden pozměňovací návrh, kde jsme podepsáni napříč koalice, opozice a to si myslím, že projde a to je v pořádku. Druhý pozměňovací návrh má dvě části. Tam jsme podepsáni já a kolega Výborný. Týká se rozšíření o zdravotní pojišťovny, o tom já budu mluvit za chvíli, a upřesňuje, a to je docela důležité, a to jsem teda zvědav, jak se s tím popasujeme, protože to je součástí toho mého pozměňovacího návrhu, upřesňuje, že v případě, že ten dlužník se zúčastní toho splácení na základě splátkového kalendáře, ale už je v té daňové exekuci, tak je tam v tom návrhu, v tom pozměňovacím návrhu napsáno, že se přerušuje ta exekuce, ale přerušení znamená, že se mu dál sráží ze mzdy. Takže ten následující můj a Marka Výborného pozměňovací návrh, v kterém jsou i ty zdravotní pojišťovny, upřesňuje, jak je to s těmi srážkami ze mzdy. To je to, co tady Marek Výborný jako řekl, že by se to nějakým způsobem z toho vypreparovalo od těch zdravotních pojišťoven. To mně přijde, že to je docela důležitý pozměňovací návrh. A mě pak jenom zajímalo od legislativy, jestli to teda je možné takhle v úvozovkách jakoby z toho výmout a dát tam pryč, když neprojdou ty zdravotní pojišťovny, to slovo zdravotní pojištění nebo zdravotní pojišťovny. To, jestli to je legislativně technická, to já nevím. Když se vrátím k tomu, to jsou ty dva pozměňovací návrhy, které bychom měli hlasovat, byť několika hlasováními. Jenom připomenu, dámy a pánové, že oba dva ty pozměňovací návrhy prošly všemi výbory. Takže stanoviska výborů jsou souhlasná. A teď se dostávám k tomu, upřímně, že moc nerozumím tomu, proč ministerstvo zdravotnictví a minister zdravotnictví proč vlastně nesouhlasí s tím zapojením těch zdravotních pojišťoven do toho, když připomenu, že to naopak byly zdravotní pojišťovny, které jako jediné z těch všech institucí, které teďka do toho zapojeme, tak se toho zúčastnili už v milostivém létu 1 i 2. Ale v té části, kde to vymáhali ty soukromí soudní exekutoři. To znamená, že vlastně jestli je na to někdo připraven, tak jsou to právě ty zdravotní pojišťovny a VZP. Připomenu i to, že ten proces přípravy tohoto návrhu, aby jsme to všechno stihli, a tady byla příkladná spolupráce koalice opozice, to doufám tady pan ministr doloží na mikrofon, bylo i zkrácení různých lhůt, příprava pozměňovacích návrhů ve spolupráci s MPSV, u toho dalšího tisku s ministerstvem financí, a tady v tomto případě jsme do toho chtěli zapojit ministerstvo zdravotnictví. Jo, ale to se do toho nezapojilo, pane ministře. V té chvíli my jsme ten pozměňovací návrh sem tady dávali na poslední chvíli, to je pravda, myslím to zapojení těch zdravotních pojišťoven, a potom tam samozřejmě vy tam pak můžete najít nějaké drobné věci, které se vám nelíbí, tomu já rozumím, ale to se dalo zhojit, kdybyste se do toho procesu zapojili úplně stejně jako MPSV nebo ministerstvo financí. Teď se dostáváme do prekérní situace, kdy do druhého čtení to vrátit nemůžeme, protože bychom nestihli lhuty,
chtít od Senátu, aby nám to sem vrátil s pozměňovacím návrhem, který vy vylepšíte, jak jste říkal, také abychom nestihli ty lhůty, jestli to chceme spustit od 1. července a uděláme v tom za mě těm lidem jenom zmatek, že vlastně bude milostivé léto 1, milostivé léto 2, tohle jsem nazval milostivý podzim a potom od příštího roku tady bude ještě extra situace pro zdravotní pojišťovny. Jo. To musím říct, že mě to mrzí, protože tohle to jsem bral jako pokračující spolupráci v té oblasti kultivace toho prostředí exekucí. Takže za mě a asi za náš klub prostě my budeme trvat na těch pozměňovacích návrzích tak, jak byly načteny, tak, jak byly přijaty všemi výbory a znovu upozorňuji potom na důkladnou proceduru při tom hlasování a pozor, aby jsme tam teda, jestli skutečně ty zdravotní pojišťovny neprojdou, tak aby tam z toho nevypadly ty srážky ze mzdy, které jsou také součástí toho pozměňovacího návrhu 2, 5, 6, 3, takže jenom poprosím potom zpravodaje, který se teďka radí s legislativou, aby to pak tam bylo fakt důkladné, aby to později někdo nenapadl, protože to si myslím, že je důležitá součást návrhu. Tak, já děkuji, možná bych pana ministra zdravotnictví vyzval jenom, jestli by mi mohl aspoň krátce jakoby reagovat, proč teda to ministerstvo zdravotnictví se do toho nezapojilo dříve do toho procesu, jako se do toho zapojili ostatní ministerstva. Myslím si, že to je legitimní dotaz opozice, byť jsme v této věci spolupracovali, ale právě proto je to dvakrát mrzuté, protože dvě ministerstva na tom aktivně se podílela a to jedno ministerstvo až teprve teďka, když už je tady něco na stole, a pojede mi to zase několika fázově, nevím, jestli to je srozumitelné pro ty lidi navenek. Tolik tedy takové shrnutí k tomu tisku 377. Děkuji za pozornost. Já také děkuji, pan